Je dopoledne, za pár hodin začíná slavnostní zahájení, připravuje ho osvědčený tým bratrů Cabanů. No a jak se můžete podívat za mnou, tak přípravy jsou v plném proudu, protože to bude opravdu velkolepá akce. Ta aktualita je, že nejenom, že nám ukradli hlavního představitele, model hlavního představitele našeho příběhu, ale navíc jsme zjistili, že nám ukradli ještě čelovky, kterými jsme si svítili na celou tu akci, takže asi diváci nic neuvidí. Co to znamená hlavního představitele? Vy jste tam měli nějaké figurky? Že se to jmenuje Festival 1:43, že je to vlastně modelová záležitost, jakoby v trikovém ateliéru rovnou snímaný kontinuální příběh. A jeden z hlavních představitelů je tam Lamborghini Alberti, jak se jmenuje přesně? Reventon. Tak a jich vyrobeno jen 20 kusů na světě. Tak jeden z nich byl ukraden, takže jich máme jenom 19. A to bylo přes noc tady a někdo to našel? Pečlivé služby ochranky.